Dneska uvidíte zřejmě tu nejšílenější výměnu manželek, kterou jste kdy viděli. Na jedné straně zde máme silně zamilovaný youtuberský pár Ajka a Johanku. Ajk je nadšený režisér, scénárista a komik a také se rád zabývá skládáním hudby. Jeho manželka Johanka má ráda svoji domácnost pod kontrolou a je to velmi pečlivá a milující žena. Vcelku spořádaná budoucí rodinka, co říkáte? No a na druhé straně na nás čeká něco trochu ostřejšího. Tato rodina žije na kraji vesnice Maštov, schovaná v podzemním bunkru této zříceniny. Jedná se zřejmě o ty nejpodivnější individua, kteří se nám kdy do soutěže přihlásili. Milan je nezaměstnaný vesničan, který, jak rád o sobě prohlašuje, žije z huby do ruky a jeho žena Gábina je vyléčená alkoholička. A společně tento sladký zamilovaný pár čeká miminko. No potěš. No řekněte, nejsou k sežrání? I po tolika letech se milují jak čerství milenci. Asi víte, co nás teďka čeká. Na 10 dní si obě rodiny vymění své manželky a zažijou naprosto jiný styl života. A dneska to teda opravdu bude o život. Tak jako určitě se mi bude stejskat. A jak statečně to zvládá druhá manželka Gábina? Mě se hrozně stejská. Je to moc dlouho. Už je to moc dlouho. Nikdy jsem tak dlouho nebyla pryč. A kam by se naše manželky rády podívaly? No hlavně nechci do paneláku. Takový baráček bych si představovala ideálně. Helejte, je mě jako docela jedno, kam mě vezmete, jo. Ale nechtěla bych do nějakého velkoměsta. Jako třeba Benešov nebo něco takového. To ne, to ne. To mě nesedí. No ty vole, jasně, Praha. Tak to jste se zbláznili, to jste se posrali, ty vole. Normálně to otoč a ve mně zpátky do Maštova, ty vole, já na tohle nehraju teda. Na tohle teda ne. A pojďme teďka společně s Johankou poprvé nakročit do bunkru v Mašťákově. Teda v Maštově. Když tady to vypadá, to jsme na skládce nebo? Teď teda nevím, jestli mi víc vadí, že to tady smrdí tou sádrou. A nebo těma hovnama. Fakt jsem nečekala, že to bude až tak hrozný, že si tady nebudu mít na co sednout a že budu číst manuál na hajzlu. Vítám tě, nová náhradní maminko. No teda, maminko s tvrdým. To bude teda fakt tvrdý. Píšu maminko s tvrdým, protože můj přítel říká, že když nevím, jaký i někam patří, tak tam mám dát vždycky tvrdý, že to líp vypadá. A vypadá, napíše s někým. Na druhé straně Gábina se snad poprvé v životě podívala do čistého bytu. Tak jako mají to tady docela pěkný, no. Pojďme se ale podívat, jak jsou tady na tom s prachem. Aha, jak to, že mám černou ruku? Takže to jsme asi nějaký špindíry. No, dobrý, pěkný, pěkný, no. Koupelka jak u nás. Žádný rozdíl nevidím. Pej, že v Praze je blaze. Ahoj náhradní maminko, vítám tě u nás doma. Jak vidíš, máme nový krásný byteček. Mám na tebe jedinou prosbu, pokus se ho nezdemolovat. Vím, jak to v tomhle pořadu chodí, často do něho zvou ty největší podivíny. Jo, přesně, to vůbec nechápu, občas na to čumíme se starým, koukám na to, to jsou takový magoři ty lidi, vůbec nevědí, že smějí celý
Tak on nesmrdí. Tak ne. Tenhle smrdí. Pravidla jsou jednoduchá. Nedělej mému snoubenci kafe, nepije ho, je mu z něj jen volno. Je jenom zdravou stravou, takže žádné tučné věci. A vůbec, nechoď mi do kuchyně, je tam hodně přístrojů, kterým pravděpodobně nerozumíš a chci, aby zůstaly nové. Leda hovna. Mezitím v Mašťově už Johanka netrpělivě vyčkává na nového manžela. Ahoj. Ahoj. Takže ty jsi teda moje nová přítulkyně. Já ti tady vítám u nás doma. I v Praze se Gabina připravuje na setkání s náhradním manželem. Tak, já tě vítám teda u nás doma, jestli můžu tykat? Hele, já tě spíš vítám u nás. Víš co, ty jsi teďka přišel, takže já tě vítám u nás. Chápeš, ne? Jakože vtip, chápeš? Ty sem přijdeš, jakože já už tady čekám, tak tě vítám u nás. Vtip, ne? Dobrý, co? Chlapče, na to, že točíš vtipný videa, teda humorem moc neoplýváš. Vypadá to, že v tomto domě bude panovat pouze pohoda. Tady jsem ti připravila kafíčko, já jsem v tom manuálu teda četla, že jako nemůžeš, jo, to stará zakazuje, ale... To mám spíš kvůli doktorce, že... Jo, jasně, dej si, prosím tě, no, nesášuj ty chlapi něco hodný tady dělají ze sebe. Dej si normálně, ale to neřeknu tý starý, chápeš to? Jo, no, chutná mu to, dej si ještě, prosím tě. Tak se mi to líbí. Dobře, tak já ti myslím, tady ukážu náš byt teda. Takže tohle je teda náš obývák, taková hlavní místnost. Tady máme klávesy, lampu, obrázek. Tady máme dokonce, tady mám lahev vína, kterou jsem dostal darem od prezidenta z Chile, když jsem tam pomáhal léčit nemocný sirotky jako dobrovolník. To byly časy. Jo, a víš, že bych to na tebe neřekla, že budeš matat zadarmo. To je kus chlapa, já bych zadarmo snad ani v Satani nezaspívala. I když... Hele, proč je ta tvoje třeba nevím, nějakou brigádu nebo tak? To si děláš srandu? Ty to ženská. Já nesnesu myšlenku, aby ženská pracovala. Ženská prostě vaří jídlo, jednou se třeba bude starat o děti. Ale já jsem ten chlap. Já prostě zařizuju tu střechu nad hlavou. Já zařizuju finance. Já jsem ten, co musí vzít toho taxika. To je ten úřad. Vystá tam tu hodinovou frontu, aby dostal ty dávky. To prostě vyzařuje moji možnost. Jako to, že si dojdeš pro ty dávky? Jo. Máme tady večer, takže si jdeme, co? Trsnout! Pojď si ne ty kafko, tancuj! Co děláš? Mačkáš mi hada, debile. To je citlivka, nechápu. Pojďte, zapneme si moji oblíbenou televizi Schlager TV a rozjedeme bomby, jo! Život je pověčný krásný, Maria, co mi to přišlo na bytu? Hele, já jsem přinesla takový malý přenosný stoleček, mohli bychom se dneska u něj najíst, aby to mělo třeba nějakou úroveň trošku. Jakou úroveň? To jsem nějaký prezident, abych žádal u stolu? Přesně, co do toho dáš politiku? Normální lidi jedí u stolu, to je normální záležitost běžná. A já jsem nějaký prezident, abych žel u stolu? Já nejsem prezident! Já jsem Milan, píčo! Kamarád,
jako začínám mít takový pocit, že čím díl jsem tady, tím jakoby víc tomu problému tady začínám rozumět, víc to jakoby chápat do hloubky, protože on měl vlastně jakoby svůj sen, šel si za tím, ale nepodařilo se mu to, takže se zhroutil a prostě začal fetovat. A co ty se tady furt vytahuješ nějakým bytem? Ani si to neděláte jeden. Já už tady s ní nevydržím, ona to má v té hlavě totálně vyjebaný. Nejzatej, tvůj mozek je vyjebaný. A ty dveře mají kliku, pokud vím. Hele, máte tu vůbec něco, na čem bych mohla uvařit? Jako v té kuchyni není vůbec nic? Ona se mi tady snaží tvrdit, že nepije, že nechlastá, jo. Jenže já tady mám skrytý kamery, to se můžem podívat na záznam, tam uvidíte. Za poslední hodinu záznam, čumte na to. Víš, kolik jsem tady zkrátil holek? Hele, prosím tě, mohla bych se zeptat, mě je to teda jako fakt blbý, jo, ale víš, já mám trošku takovou krizi teďka. Já jsem těhotná a přítel mě opustil, on odjel na Ukrajinu a prostě, no jako nemáme co do huby, no. Nepřispěl bys mi trošku? Počkej, ale teď tvůj chlap je teďka s mojí ženskou, ne? Aha, tak nic, tak jsem to aspoň zkusila. Jak můžete pozorovat, Johanka už toho má dost. Ale naštěstí pro ní, teď přichází čas, kdy přebírá velení ona. Ode dneška tady velím já a mám pro tebe pár úkolů. Zajedeš na pracák a půjdeš aspoň na jednu pracovní schůzku. Pořídíš sem normální vařič, na kterém se bude dát udělat aspoň jídlo. A nějaký malej stolek, aby to tu vypadalo trošku jako u lidí. Jenom těhle pár úkolů. Leda hovno. Máme tady poledne? Tak si dáme štamprnu do jedné ložky. Ježišmarja, ono je 9 hodin ráno a ono už zase musí chlastat, to snad není možný. Si dám 3, 2, vlastně 1 panáček v 10 hodin dopoledne a on ze mě bude dělat alkoholika. Mě tak vytočil, to není možný, s kým tady žiju. A to si musí dát štampru, abych se uklidnila, opravdu. Není možný to. No to je parádička, jakou já tady mám doma teďka ženskou. Já jí řeknu, ať vypere a pověsí prádlo, že jo. Tak ona věsí. Když zjistí, že je večer plnej, tak kam to pověsí? Na zem. Jako kdybychom tady žili v chlívku. To je jak u prasátek tohleto. A co je na tom největší sranda? Pořádně to smrdí. Já jsem tady teďka 3 dny nebyl, jo. Ona to prala před 3 dníma. Ale já ti říkám, že to pověsila až dneska. To poznáš podle toho smrdu. A podle čeho to ještě poznáš? Já ti to řeknu přesně. 15 minut dozadu to věsila, 15 minut dozadu. Po 3 dnech, 3 dny to prostě leželo v pračce a smrádlo to. A kde vůbec je? Gabino! Tak kde pak jí máme tu modelínu, naší? Tady! Ty jsi zase na záchodě? Ona tam byla před 2 hodinama, už co tam pro boha děláš? No mého hajzo, ne, uklízím ty vole! Tak ona uklízí, bych se podíval, jak ona uklízí teda. Ona tam hraje nějakou přiblblou hru. Kamaráde, to není žádná přiblblá hra. Tohle je Candy Crush, milý zlatý. Tohle je poslední den a ta ženská konečně mizí zpátky do té díly, odkud přišla. Takže je potřeba co? Oslavovat. Uděláme to na styl Gamery a dáme si pivečko. Tohle bylo plný. Včera to bylo plný. Vypadá to, že budeme potřebovat silnější kalibr. Ještě, že tu mám svoji tajnou zásobu.
Já už mám ty ženský fakt dost. Tohle je poprvé v životě, co jsem skutečně rád, že jsem pomáhal zachraňovat sirotky v Jižní Americe. Protože jistý prezident z Chile mi dal takový krásný dáreček, který teďka velmi rád použiju jako oslavu na tenhle výsostný moment. Protože... Kamino! Co je? Mějou koupelnu, ne? Jo! A jsme u konce. Obě manželky teď konečně znovu uvidí své životní partnery. Jak moc se jim stýskalo? Já už chci vidět tu svoji prdelku, já už se nemůžu dočkat. Jenom jsem ti chtěl říct, že to byla nejkrásnější noc v mém životě. Jo a hned jak přijedu domů, zažádám o rozvod, vyhledám tě a poletíme spolu do Austrálie. Opovaž se a uříznu ti ten tvůj špendlík i s borůvkama. Borůvky? Mám rád. No a teda doufám, že se mi tam jako nezakoukal do té druhé krávy ten můj, jo. Protože byli tam spolu 10 dní, jo. Ale zase musím uznát, že koukněte na mě, jo. On je na pořádný ženský, jo. Žádný pírka, takže to bude dobrý. To bude dobrý. A když ne, tak dostane přes hubu. No přesuneme se radši na konverzaci mezi 8 očima. To už jdeš zase chlastat? Jasně, si dám jednu malou štampli a ty mi to od té doby budeš celou dobu přerazovat, co? Hele, ty tu svoji ženskou vem někam na léčení, jo, protože tohle rozhodně nebylo o nějaký malý štamprdli, jo, chlastala tam první ligu. Hej, moje žena umí tahat a neřvi na ní, když je těhotná. Pokrytci, se tváříte, jak kdybyste žili na bůh v jaký úrovni. Jo, jako kdybyste snad doma žrali u stolu. No, oni ale žerou doma u stolu. Pane prezidente, jste to vy? Aha, jak to, že mám černou ruku? Tak co je? Máme tady večer, pojď si trsnout! Co? A ty dveře mají kliku, pokud vím! Dobrý, to bude dobrý, a když ne, tak dostane přes hubu. Jak to ten jejich chlap s ní může vydržet, já to nechápu. Já bych mu dal medaily za odvahu. Co máš za problém? Aha, no tak nic. Tak jsem to aspoň zkusila. No to by na tebe neřekla. Ty chceš teda kus chlapa? Tak tohle byla naše scénka, kterou jsme se rozhodli dokončit jako speciál k 300 tisícím odběratelů. Pro ty, co to nepoznali, celá scénka byla natočena v jednom a tom samém bytě. A to před rekonstrukcí a po rekonstrukci. A pokud chcete vidět tu nejvtipnější rekonstrukci na českém YouTube, mrkněte do popisku na odkaz. A nebo klikněte uprostřed obrazovky. Leda hovna.